Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa. Tentokrát jsem se rozhodla, že toto video udělám ve spolupráci s Acuvue. Je to společnost, která vyrábí kontaktní čočky a já jsem nositelkou kontaktních čoček. Takže jsem se rozhodla, že udělám takové speciální video, které může být určeno pro všechny z vás, kteří se třeba bojíte začít nosit kontaktní čočky, nevíte jak na to, máte strach, ale zároveň si myslím, že tohle video pobaví všechny z vás, kteří nosíte kontaktní čočky, protože zde chci ukázat takové různé situace z běžného života, kdy všichni my, kteří nosíme kontaktní čočky, to oceňujeme vlastně, to, že je můžeme vyměnit místo brýlí. A myslím si, že to bude takové jako vtipné a zajímavé a že možná v některých situacích se ti z vás, kteří nosí kontaktní čočky, budou poznávat. No a pro ty z vás, kteří stále váháte, tak já tady vlastně ukážu spousty zajímavostí a typů týkající se kontaktních čoček a začala bych bodem vlastně pro a proti. Hned na úvod bych chtěla říci, že sama tady už nosím několik let kontaktní čočky a dávám jim prostě přednost. Ty kontaktní čočky já nosím z 90% a myslím si, že to není tak, že bych úplně jako zavrhovala brýle, občas si brýle třeba večer k televizi vezmu, ale opravdu dávám přednost kontaktním čočkám a na konci vám určitě shrnu, proč přednost kontaktním čočkám dávám a je těch bodů několik. Jak už jsem zmínila, začneme tady pro a proti. Já bych začala s tím proti, co nám brání v tom začít s kontaktními čočkami. Tak ti z vás, kteří jste to nikdy neskoušeli, tak si myslím, že určitě to je strach z aplikace kontaktních čoček, z toho, že tu čočku tam prostě nedám, že se bojím sáhnout do toho oka, že tam budu mít vlastně pocit nějakého cizího tělesa a co ještě víc jako vtipnější, tak je to určitě to, že nevyndám tu čočku, nebo že mi někam sklouzne za oko, nebo někam se dostane. To jsou věci, které jsou jako absurdní, to se nemůže stát a vždycky tu čočku z oka vyndáte. Ale my se pojďme zaměřit na to, jak tedy správně aplikovat kontaktní čočky. Určitě před tou aplikací, abyste si měli tedy řádně umýt ruce, to je strašně důležité. Já se dostanu v tom druhém bodu k tomu, jaké typy kontaktní čoček máme a samozřejmě o to se odvíjí i to, jak jsou uchovávané ty kontaktní čočky. Samozřejmě můžete mít na to tedy pouzdro, anebo můžete tedy používat jednodenní kontaktní čočky, kde vlastně nepotřebujete žádné tedy pouzdro na tu čočku a prostě ráno nasadíte, večer vyndáte a zahodíte. Takže možná v tom je vlastně to použití těch jednodenních kontaktních čoček asi nejvíc praktické a řekla bych asi nejpohodlnější. Tak když zůstaneme ještě u toho bodu proti, proč se tady bojíme, tak jak už jsem zmiňoval, bojíme se toho, že ta čočka prostě se někde v tom oku ztratí z toho, že to tam nedokážeme nasadit. A jak už jsem říkala, jsou takové typy, kterými když se budeme řídit, tak se nemůže stát, že tato čočka tam nesedne. Samozřejmě to je o zvyku a o praxi. A vlastně postupně, když budete ty čočky aplikovat každý den, tak se na to zvyknete a vůbec vám to nebude připadat zvláštní se do toho oka sáhnout. Naopak jako v tom shledávám výhodu, že třeba vůbec mi nedělá problém se malovat potom třeba vnitřní jakoby koutek oka, nebo když mi někdo líčí, tak vůbec nesazím, protože jsem zvyklá jakoby do toho oka se sáhnout. A třeba manžel tím, že nenosí kontaktní čočky nebo zatím vůbec nepotřebuje žádnou korekci, tak není zvyklý vůbec jako ani nic si dávat do toho oka a když chci kápnout kapky, tak to je boj, to je jak s malým dítětem. Takže v tom já se dávám výhodu. No a ukážu vám teda názorně, jak vkládat tu kontaktní čočku. Teď vám tedy ukážu, jak čočky vkládat. Já teda jsem se nechala čočku aspoň v pravém oku, abych něco viděla. Na levé oko mám minus 2,75, na pravé oko mám minus 2,50 nebo 2,50. Jsem tedy krátkozraká, to znamená, že potřebuji vidět na dálku. A je to samozřejmě důležité při řízení a při rozpoznávání obličejů. Takže jak vložit správně čočku? A samozřejmě uchováváme tedy, pokud máme 14-denní například, tak uchováváme tedy v pouzdru, které bychom měli samozřejmě pravidelně měnit, čistit a starat se o něj. Používáme správný roztok a tu čočku tam vidíme. A když ji vytáhneme vlastně tím ukazováčkem, jak říkám, já mám umyté ruce, nebojte, tak
Já si vlastně takhle dám na ukazováček, teď nejde vůbec vidět. A takhle si jako chytnu druhou rukou. Vidíte? Tak by měla mít tvar mističky. Neměla by ten tvar mít ostrý, to je strašně důležité. Když to bude mít víc jakoby, ten tvar ostrý, tak to je špatně, musíte tu čočku jakoby obrátit. Chytnu si takhle spodní to víčko, kouknu se na sebe a ona by tam sama krásně sklouzne. Že já vlastně koukám na sebe, tu čočku mám v rohu, v dolním rohu u toho spodního víčka. A vlastně tam přitisknu k tomu oku a když se na ně jakoby podívám, chci tam tím zrakem na tu čočku zajít, tak ona tam hezky tam prostě zapasuje. Takhle jednoduše jsem aplikovala čočku. A víte, že to je jenom o té praxi a jenom o tom se nebát a překonat ten strach. Že to je to jediné proti. A pak samozřejmě to může být nějaká vada oka, ale myslím si, že z 90% lidé mohou nosit kontaktní čočky a že to je opravdu jenom o těch našich osobnostech, jak se dokážeme s tím strachem z aplikace poprat. Dostáváme se tedy k tomu dalšímu bodu a to je výběr čoček, také jejich typy. A já musím říct si na úvod tedy, že je důležité, abyste si vůbec nechali zrak vyšetřit odborníkem. To je samozřejmě ten důležitý bod, který by měl být jako první, než vůbec budete začínat s kontaktními čočkami, protože ten vám pomůže, ten odborník, vybere ty správné kontaktní čočky a samozřejmě vám i poradí s tou aplikací a vyzkoušíte si to rovnou na místě, které čočky vám sedí, protože je důležité tam i to zakřivení a další nezbytné body, které samozřejmě vy sami takhle se neurčíte. Takže určitě doporučuji, navštivte odborníka, určitě nekupujte na poprvé čočky přes internet nebo na slepo, ale nechte si změřit ten zrák a nechte se vyšetřit, aby určil, které čočky vám padnou. Těch typů čoček je samozřejmě více. Já jsem dostala na vyzkoušení a samozřejmě s nimi už mám dlouhodobou zkušenost. To jsou Acuvue Oasis, jsou strašně příjemné a samozřejmě vy pak, když budete třeba zkoušet různé druhy, tak ucítíte, které čučky jsou komfortní v tom oku a které prostě sedí a nemáte pocit, že vám to oko vlastně dráždí, že vás tam něco škrábe, nemáte pocit toho cizího tělesa v oku. A myslím si, že to je důležité právě při tom výběru čuček. Já jsem tedy nositelka čuček od Acuvue Oasisek. Oasis se jmenují ten typ. Používám buď jednodenní, anebo tedy 14denní. Tak to správně. Teď si říkáte, že tady mám spoustu těch balení, ale samozřejmě vy musíte vlastně mít na každé to oko to balení. Pokud teda máte na každém oku jinou tu dioptrii. Já jsem dřív měla -2, -2, takže jsem vždycky řešila jedno takhle balení, ale teď samozřejmě musím mít každé zvlášť. Oboje ty čočky mě opravdu vyhovují. Cítím, že jsou v tom oku komfortní. To znamená, že mě neškrábou, nemám pocit suchého oka, což bych řekla, že je takový nejčastější problém u těch čoček a u toho výběru těch čoček. Vy byste měli cítit, že to oko máte vlhké, že vám nevysychá. A tady u těch oasisek opravdu oni udržují to vlhko v tom oku. Ty čočky jsou jednoduše takové jako zvlhčené a v tom oku i tak působí, že nemáte pocit toho vysychajícího oka, které by mělo být nějak drážděné. Takže opravdu dejte si záležet na tom výběru kontaktních čoček. Určitě si nechte poradit tím odborníkem. Na stránkách Acuvue.cz máte vůbec možnost zdarma si vyzkoušet čočky, takže se tam můžete určitě podívat a zjistit podrobnosti. A ty jednodenní, jak už jsem říkala, jsou jako fajn třeba při cestování, když potřebujete na 2 dny a nechcete tahat roztok a pouzdro, tak si myslím, že to je taková super volba. Samozřejmě pokud kromě tedy korekce zraku na dálku a na blízko, řešíte třeba to, že potřebujete čočky, které mají v sobě i tu korekci astigmatismu, tedy špatného zakřivení rohovky, neboli cylindrické čočky, nebo multifokální, které třeba využívají starší lidé, tak i takové čočky jsou k dostání, jako vyrábí takové čočky.
Takže určitě se nemusíte bát, Aquaview nabízí čočky pro různé lidi s různými problémy zraku a dokáže je tedy vyřešit. Takže určitě koukněte. No a teď si pojďme ukázat ty situace z běžného života, kdy se myslím uvítáte to, že místo brýlí máte kontaktní čočky. První výhodou je samozřejmě vizuální stránka, to, že si můžete dovolit nosit různé doplňky na oči, myslím tím sluneční brýle, a nemusíte být právě limitovaní tím, že nosíte klasické brýle, ale tím, že nosíte kontaktní čočky, si můžete dovolit různé styly, že ano. Když se nám blíží léto, nebo vlastně už léto tak trochu je podle toho počasí, si myslím, že tohleto moc oceníte. Nevím jak vy, ale já vždycky, když jsem nosila především brýle za začátku, takže jsem krájela cibuli, tak jsem pořád brečela. A najednou vlastně, když přišla ten čas, kdy jsem začala nosit kontaktní čočky a krájela jsem cibuli, tak mi to ze začátku vůbec nedocházelo, že vlastně vůbec nebrečím, že mi oči neslzí. A teď jsem vlastně na to přišla, když jsem se bavila s ostatními, kteří nosí kontaktní čočky, že právě ty kontaktní čočky prostě asi zabraňují tomu, aby ty silice z té cibule se dostaly do toho oka a prostě neslzíte u krájení cibule. A můžu nakrájet kolekci cibulí. Na guláš je to ideální, protože na guláš musíte dělat základ vlastně z hodně cibule. My teď máme tady léto, takže se nemůže stát tedy to, nebo nemůžu tady říkat to, že ideální jsou čočky právě, když chodíte se zimy do tepla a naopak, že se vám tedy zamlží brýle. Ale ono to funguje i v létě, když třeba budete něco dělat v troubě, nějaké maso a budete mít brýle a budete se snažit tam něco s ním dělat, tak se vám to okamžitě zamlží, ty brýle. A čočky je zase ta výhoda, že se nic nestane a můžete úplně v klidu pokračovat dál ve vaření. Za další, oceníte kontaktní čočky, když máte malé děti, protože malé děti strašně mají rádi brýle a takové to sahání na ně. No, a sundávání a podobně, že jo? Tak a teď jsem úplně slepá, teď nevidím nic. Kde je Rozárka? Kde je Rozárka? Kde je Rozárka? Tak to vidíte, je spousty situací z běžného života, kdy kontaktní čočky oceníte to, že je máte místo brýlí. Není to jenom ta vizuální stránka, která by asi každého z nás hned napadla, ale je to tedy spousty dalších věcí. Takže odhoďte strach, určitě jděte do toho. Doporučuji teda, jak už jsem několikrát zmínila, navštívit odborníka, jde i o to změření zraku samozřejmě a o to, že vám tady s tou aplikací pomůže opravdu někdo, kdo se v tom orientuje a vyzná a doporučí vám to nejlepší. Není se čeho bát, odhoďte strach, můžu vám říct jedno, a to, že čočku z oka vždycky vyndáte. Děkuju, že jste sledovali mé takové speciální video. Jak jste viděli, aplikace kontaktních čoček není žádná věda, chce to jenom praxi. A myslím, že léto je ten ideální čas, kdy s tím můžete začít. Mějte se, ahoj!